Čau lidi, mé jméno je Elčeřeta, vítám vás u dalšího dílu. Dneska zase natáčím přes tu pitomou věc, ale nedělo mi to a chci prostě na Gangster Vegas vám ukázat takovou schavku. Ale bohužel, že tam můžou i ostatní, je to docela škoda. Tak doufám, že to přežijete, tuto cestičku. Ježiš, to se podoleně hledají. Já jim uteču. A pak se na to rovnou vrhnem. Jelikož mě štvou. Já vůbec nevím, kde jsem si to označil. Tohle opravdu není normální aplikace. Keci, ježiš pleci. No, tam, ano. Super. No prostě sem, no. No, prkna, oni mě zase viděli. To je jízda, ano. No. Ano, už jsme jim utekli, super, jedeme. Já jsem teda mizerný řidiček prase, normálně. Musel jsem tam opravdu jezdit. To tady teďka můžu rozflákat maximálně. Teďka tohle za chvilku bouchne, no, tak teda pěkný. Ale víte co, já si na to vezmu latarku, ať vám ukážu víc toho. Jo, mám tady nějakou novou pistolku, takovou luxusní. Tři takový krásný paprsky. OK. Tohle auto už nechcem. Chopper. Tohle, jo, už. Přes tenhle most. Ano, už jsme tady. Tak, jsme tady. No, zrovna co nám setmělo, no tak to je jedno už. Má takovýhle pitomý grafiky. Ježiš, já to přijel. Ano. Vlastně takhle jdete, tralalala, a najednou jste vestí. Kukuč. Můžete se takhle kouknout, kdo kde je. Nebo se kouknout na parkoviště, co tam je. Počkej, nech se. Počkej, sakryš. Ano, už to tam mohli vidět něco. No, dobrý. Nemusíte vidět moji hlavu, ale tak super. Abych vám dokázal, že tam můžou i věci, tak tady trolololo. Takhle prostě jste ve zdi, no. No, tak to jsem ukázal jenom tohleto. Díky, že jste se na to koukli. Čau.